Teď jo, ještě natáčím. Kde je ta šala? No dělej, ještě natáčím. Pozor. Kopej. Výborně. Ještě. No a dělej. Musíš rychle. Hezký. No, šel k tomu. Hezký. Ulitla bačkora. No dělej. Otočka žádná nebyla ještě. No, hezky. To mě nebolá. Jo. No, dělej. Dělej, já natáčím, ne. A furt. A pěsti taky nějaký, ne. Pojď. No dělej, dělej. On neumí boxovat, nebo co? No vidíš, no vidíš. A zase pěstí a kopačku. Výborně. Bomu. Pecku. To byla mála. Trošku mu to dej níž. Tak nebo dobře. No, dělej teď. Počkej. To oblíknu. Ale obráceně, jo. Na co mi to jedno. No, tak ale dělej pořádnou teď. Chci vidět pořádnou kopačku. To byla ona. A ještě větší. No. Výborně.